je Pero z Driva Zero O a vítám vás u mého prvního videa. A to video bude na hru Don't Starve. Takže tento díl bude takový informační, ale nebudeme jenom kecat, ale budeme i hrát. Takže dáme okamžitě play. Vidíte, že už jsem trochu začal, mám už i Wills toho, no tady tu holku, já už nevím, jak se jmenuje. Dáme si New Game a dáme si tohle, aby jsme nezačínali hnedka od Willow, ale Wilsona. Nastavíme si svět, dáme si hodně tohle. Je to takhle. Moc ne. Trochu. Touchstone. Zapneme si tohle. No to moc ne, jakože to vypneme. To se mi vždycky nevyplatilo. Protože to je agresivní a vždycky mě zabilo hnedka na začátku. To se teda omlouvám, ale to teda ne. Tohle si zapneme na hodně. No i když to stranu, jo. Takže všechno jsme si nastavili. A play, jo. A start. Takže si vytvoříme svět. Už se nám to generuje. Tuto hru už jsem teda hrál, jak jsem říkal. Něco o ní vím, zkouknul jsem pár videí, ale moc o ní ještě jakože... Tady to přeskočíme. Jo, no, takže se nám vygeneroval svět. Jak vidíte, hnedka jsem začal. Musíme se hnedka obstarat jídlo, věci, aby jsme měli jak začít. Super, našli jsme flint. Nevím, jakože jestli jsem měl nějakou blbou náhodu, ale to vám jako řeknu, vygeneroval jsem si svět. A ten svět byl totálně bez flintu, prostě úplně totálně. Prošel jsem tady takovou mapu, pořád jsem přežíval s torčkou. A nedalo se to prostě, ne? Takže teď mám docela štěstí, že jsem hnedka na začátku našel ten. Ale ten krocal mě jako sere. Tohle, jako to si nezvykej. Asi. Zmrdí. Ne. Takže, vezmu tady flintík. Budeme tady sbírat trávu. Trávu jako, ne ten druhý smysl, prostě trávu, slámu, nebo prostě seno, nebo já nevím, jak to mám nazvat. Prostě tady to, co sbírám. Má nějaký hnoj. Spíš měl sbírat nejvíc trávu, aby jsme si mohli udělat zeď, volejbal, prostě aby jsme měli takový to opevnění. A byli trochu chráněni před nocí. Když jestli nevíte, co se děje v noci, tak vám to předvednu za chvíli. Jakmile nemáte oheň, tak prostě umřete. To je nutný mít oheň, jestli nemáte oheň, jste dead. To si budem namlouvat. Nemáte-li oheň, prostě nemáte šanci přežít. Jo, tak já si tady udělám, abych měl krumpáč. Takže to je nějaký šutr. Abych měl ten dobrý oheň. Protože já si nerad dělám ten campfire, protože ten jakmile ho jakože nebudete příklad, tak vám zmizí. A když máte ten kamenej, prostě ten obložený kamenama, nebo já nevím prostě jak se jmenuje, tak ten vám nezmizí, ten prostě tam bude a jakmile tam přiložíte, tak zase se rozhoří. Takže v tom má výhodu.
Potřebujeme i nějaký to dřevo. Takže se ho natěžíme. A hned začneme teda za chvíli bojovat, jak všichni vidíte, dále nahoře. Horu budu točit teda po 3 dnech. Jakože až tady budu mít 3. den, tak to utnu. Až tam budu 6. den, tak to zase utnu a tak. Aby to nebylo zbytečně moc dlouhý. Přece jenom to renderování a to uploadování a to YouTube trvá docela dlouho. Shadow začíná být, takže si... Abych si to základnou chtěl dělat na tom druhém ostrově. Pardon? Nechtěl jsem? Tak já dělám to nerad, ale zatím... Co tady... Jo. Co tady to má? Takže zatím si uděláme tady ten ohýnek. Protože tady se nebudeme bydlet samozřejmě, protože tady to je taky blbý místo. Jen aby jsme tady trochu přežili. Jo. Já se nejradši teda ubydluju v těch takým tom biomu, jestli to můžu říct. Jak je tam ta sláma na zemi. Tady v tom se mi moc nechce, protože zaprvé tam hodně těch kráv. A je tam takový nejlepší podmínky prostě pro život. Mně se tam líbí, je to prostě dobrý. Takže tady máme co dělat, tak zatím natěžíme nějaký... Tady ten. Dáme si... Ještě tady vytěžíme tady ten strom. Gold nugget. Tak a už nám začne noc, hned okamžitě za chvíli. V této hře je i zima. Musíte přežít zimu, což je teda hodně těžký. Pauza, jo. Co přibliž, tady máme, nevím na co je tohle, co to fakt nevím, jakože. To je nějaký červ a do toho se právě má skočit. Nevím, proč bych tam skákal, jakože. Tak počkáme, jak bude den, teda. Zničíme si sekirku, přece jenom, že nám je na prd. Nevím, na co je tohle. I am not joystick. Tak, ne, nemáme co dělat. Tak se teda najíme, aby jsme měli podle mě hunger bar. No a vidíte, že tady musíme i, aby jsme byli najedení, protože když tak nám bude ubývat životy a můžeme se i zbláznit a když se zbláznit, tak tady uvidíme všude nějaký duchy. Jo. Nebo ruce, který vám budou chtít ničit oheň, jako ne zničit, ale prostě uhasit. A musíme na ty ruce šlápnout, aby šli pryč. Huba. Nevím, co jsou houby, ale když je sníte, tak se hodně zmásníte, to jakože... Hej, ale jako, jak se tam mám dostat?
Omlouvám se, musel jsem na chvilku pryč, ale jsem zpět. My jsme chtěli se dostat na ten ostrov, tak to tady teda se Jo, ano, no, takže se to nemusíme dostávat. Tady to je ten biom, který se mi za prvé i líbí. A za druhé prostě, že tady je to dobrý. Jsem řekl nějakou úplně nesmyslnou větu, jo. Ale ne. Já ho zabiju. No to je jedno. Takže tu si teda uděláme Fire Pit. Uděláme si i toto. Science Machine. To je potřeba na to, aby jsme si mohli, vidíte, je tam tady naskočil, dělat, no vidíte, můžeme si udělat struhet, jo. A tady teda právě, že ta zeď. Ale jak vidíte, tak tady je okolo, takže budu si muset vyrobit lopatku a všechno to tu vykopat. Ale musíme zase jít sem, aby jsme si tu lopatku mohli tak trochu vynalézt, nebo já nevím, jak to mám nazvat. A takhle, ale ne, já to chci dyk. Podle toho si takhle můžeme to pohnojit a bude nám to růst a můžeme si udělat takovou farmu prostě. Co mohl sežrat? Ježíš, to je takhle na dvakrát, no tak to... Tak jsme si, a tady si můžeme to třeba, když půjdu takhle sem, tak třeba tady zasadíme. Jo, víte, že to je takový zvadlý, ale jakmile vezmeme tady to, tak to hnedka bude to. Ale na to právě, že potřebujeme ty krávy, tady jsou, vidíte. A potřebujeme to sbírat, aby jsme to mohli teda pohnojit si. Ale to zatím jako nebudeme zdržovat. Takže další věc, kterou si uděláme, bych chtěl, aby jsme si udělali crockpot, nebo jak se tomu říká. Tady, no, crockpot, přesně tak. Na to potřebujeme stone, takže děláme tady pickaxe. Nejvíc stone nebo nejvíc stony padají hlavně z tohohle, z toho druhu kamene. Vidíte, z toho padne prostě jenom rocks. Prostě kámen. Ani máš tak dobu ticho. Teda přiložíme. Sakra, my nemáme dřevo. Jo, máme. No, to je další problém, že tady v tom moc není problém, si můžeme vždycky zajít, takže... A tady v tom boju je málo dřeva, no. Takže já tak mám šišku. Tak si dojdeme pro šišky nějaký a zasadíme si tady, uděláme si jak nějaký farmičku na to. Ježíš, zase z toho vylítají ten parchat. Ale mezi tím jsme si mohli začít dělat tu naší slíbenou zeď. Já nemám místo, ha.
Pardon. Musel jsem si odkašlat. Jsem nějak trochu nastydlej. Takže... Šiš. Jo, víte, upečem si třeba tady nějaký ty borůvky, nebo co to je, maliny, já nevím. A sníme to. Tak. Baťoch. Třeba na začátek hodit. Třeba ještě tohle, co tam dáme. Skype, tady mi bliká, že savete. Purple Game. Tyjo, to ani nevím, co že se to získává. Jo. Jo, a máme třetí den. Takže já se s vámi teda budu muset rozloučit. Takže takže se s vámi loučím. A doufám, že se vám video líbilo a díly budou určitě, další budou díly. A zatím teda čau.